No my jako podpoříme brkem. My řídíme ještě jiným směrem, víš? Jiný směr. No, kam už má elektrickou kytaru si koupil, má pasovku ještě, pasovou kytaru, a jdem. Já zkuším na bicí, já mám tím na bicí, já ne. Šipanky a takhle všecko, všecko. A teda z prdele, víš co? Ne, že bychom jezdili hrát. Máme zkušenou, tam máme berdy, všecko, a tam řežeme všecko, víš co, tam máme bicí. Jako kytary a i taky a všecko. Plastáme. Mě to na ty bicí baví, ty vás učím hrát na placky. A to bicí mi hrozně pomáhá. Protože na ty placky musíš hrát stejně. Na to bicí každodobovat se jinak, víš co? To je... Ale to musíš rovnout, to tam prostě jdeš... To tam jdeš... To už jsi odpůjdu. To to funguje až. Takže ten mozek jde na dva směry. To je těžký, to neumím, neumím to. To mám, ale nehraju na ně. Já mám je u něj, ty vole, asi půl roku už. To jsou moje, nehraju na ně. Hraju na jeho a ty jsou dva na ty zkušebně, víš co. My máme asi trojgramce, jako. Tady jsou kámoš, ty jsou ty vesterce, to má on, ty to zvím na kloby. A pak máme troje sračky, jo. Metroniky a Marky, vole, a Lysáky, Sáčky, Kvíta. Tak aspoň, že máte něco. A to jsou mašinky, to jako...